10 minut Opavského expresu je před námi, přeji vám dobrý den. Ministr školství Vladimír Balaš přijel na Opavsku. Navštívil základní školu v Hradci nad Moravicí a v Brance u Opavy. Pak se zastavil v Opavě na Mendelově gymnáziu a přivítali jej také na Slezské univerzitě. Mendelovo gymnázium bude slavit 140. výročí svého založení. Také proto si jej ministr školství Vladimír Balaš vybral k návštěvě. Přivítali jej členové zdejšího pěveckého sboru. V nově zrekonstruované biologické laboratoři na něj čekali studenti, kteří si připravili zajímavé pokusy i pozorování. Například jak oddělit DNA z banánu, anebo třeba zkoumali mozek. Je to velice komplikovaný orgán, nervy se vždycky budou individuálně podle člověka adaptovat prostředí. Poté si poslechl názory studentů k chystané reformě školství. Zabývali se tím, zda by školy měly mít specifická zaměření. Shrnuli pro i proti. To, co vlastně chceme i v těch rámcových vzdělávacích programech, je individualizace toho vzdělávání. A to si myslím, že tyhle ty inspirace z těchto typů škol jsou důležité i pro právě pro revizi, která se připravuje. Na Mendelově gymnáziu mají s užším zaměřením studentů na konkrétní předmět dobré zkušenosti. My se snažíme objevit v tom studentovi ten talent a pokud ten talent je mimořádný, tak ho podpoříme, dáme mu prostor a vlastně snažíme se ten jeho potenciál využít. Právě rozvoj talentovaných žáků nebo také propojování jednotlivých předmětů, méně biflování či otázka povinného druhého cizího jazyka, to jsou témata, nad kterými by se měla školská reforma zamýšlet. Změny by mělo přinést září roku 2024. To studenti už nyní přesně vědí, co má být ve škole jinak. Já bych řekl, že asi by se mělo trochu změnit přístup k známkám. Více věnovat tomu, co nás baví, nedělat ty předměty tak, abychom se museli šrotit ty informace prostě nazpaměť. O způsobech výuky pak ministr debatoval na setkání s pedagogy. Své jméno zapsal do historické školní kroniky Mendelova gymnázia. Vladimír Balaš se poté přesunul na Slezskou univerzitu, kde navštívil fyzikální ústav a fakultu veřejných politik. Setkal se se současným rektorem Pavlem Tulejou i jeho nově jmenovaným nástupcem Tomášem Gongolem. Na budově základní školy v Kelešovicích byla odhalena pamětní deska zdejšímu rodákovi generálu Jaroslavu Konečnému. Přesně před 80 lety byl popravený nacisty. Tento muž zasvětil svůj život vojenské službě a boji za svobodu naší země. Tato krabice s dokumenty je připomínkou generála Jaroslava Konečného. Uchovávají ji jeho příbuzní. Upomíná na muže, který bojoval v obou světových válkách. Sloužil v legiích, působil v protinacistickém odboji. Ty materiály, to je vlastně rodinná sbírka, která se předávala z generace na generaci. V krabicích jsem narazil na dopisy, a to jak na dopisy, které vlastně se posílaly za první světové války na frontu. Jsou tam nějaké fotografie. Jaroslav Konečný se narodil v Kelešovicích, které jsou dnes součástí Opavy v roce 1891. Začal studovat práva, ale školu nedokončil a stal se vojákem. V první světové válce padl do zajetí a přišel k legiím. Ve druhé světové válce působil jako velitel v ilegální odbojové organizaci Obrana národa. Tuto významnou osobnost teď připomíná pamětní deska umístěná na budově základní školy v Opavě Kilešovicích. Odhalena byla 20. ledna ve 20 hodin a 12 minut. V tuto dobu v roce 1943 byl Jaroslav Konečný v Berlíně popraven za svou odbojovou činnost. Profil hrdého vojáka doplňuje ostří gilotiny, kterou byl rozsudek smrti proveden. Nacistické Německo nahlíželo na naše odbojáře, kteří bojovali proti nacistickému okupačnímu teroru tady jako na vlasti zrádce, protože protektorát Čech a Morava byl začleněn do Třetí říše. Ještě před svou smrtí napsal Konečný dopis, kterým se loučí se svou rodinou. Smířený, vyrovnaný, odevzdaný. Netruchlete moji nejmilejší mé smrti. Smiřte se s tímto mým osudem a hledejte způsob, jak na mne zapomenout a jak se věnovat těm, kteří žijí, jak jim prospět a o ně se starat. Přestože od smrti Jaroslava Konečného, který byl in memoriam povýšen do hodnosti generála, uplynulo 80 let, připomínky v podobě pamětní desky se tento hrdina dočkal až nyní, a to díky donátorovi Markovi Veselému. Jako občan Kilešovic jsem to bral za své, že mu to dlužíme a je potřeba i to rozšířit mezi obyvatelstvo.
Rodina se nikdy nedozvěděla, kde byl Jaroslav Konečný pohřbený, takže pamětní deska je zároveň také pietním místem. Jméno a osud tohoto muže bude připomínat i chystaná expozice v památníku druhé světové války v Hrabini. Jsou tisíce osudů lidí, kteří se zúčastnili druhé světové války a my o nich vůbec nic nevíme. A to by mělo být úkolem nové expozice. Kvůli rekonstrukci je nyní památník uzavřený. Otevření se chystá na konec dubna. V pátek a v sobotu 27. a 28. ledna se otevřou volební místnosti pro druhé kolo volby prezidenta republiky. Voliči budou vybírat ze dvou kandidátů, Petra Pavla a Andreje Babiše. Volební lístky s jejich jmény dostanou přímo ve volební místnosti. Zájemci mohou také požádat o přenosnou volební schránku, a to i v den konání voleb. Na 11. února se chystá opavský charitativní ples. Pokud si zakoupíte vstupenku, přispějete na rehabilitační péči malému Danielovi s vážným chronickým onemocněním. Pomoci můžete také odesláním finančního příspěvku přímo na transparentní účet. Akci pořádá Spolek přátel kultury a umění Opava. V arkádách ve Dvořákových sadech si můžete prohlédnout venkovní výstavu fotografií, které zachycují extrémního sportovce Tomáše Petrečka na závodech Adventure Race a nebo také při zdolávání 8000ových hor. Snímky byly publikovány v nedávno vydané knize s názvem Limitům vstříc. Nejvíce peněz za víc jak 20letou historii Tří králové sbírky se podařilo vybrat na Opavsku. Zhruba 2,75 milionu korun, které do pokladniček vhodili dárci, použije opavská charita na podporu ošetřovatelek, které pečují o nemocné v domácím prostředí. Část peněz poslouží také k rekonstrukci chráněného pracoviště pro nevidomé maséry. Tři králové vyrážejí do ulic každý rok s prvním lednovým dnem. Obcházejí domácnosti a do pokladniček vybírají peníze na projekty neziskové organizace Charita. Kašpar, Melichar a Baltazar i letos přišli lidem popřát šťastný rok a požádat je o finanční dar. My tři králové jdeme k vám. V uplynulých dvou letech koronavirus tradici Tří králového koledování přerušil. V roce 2021 mohli lidé přispívat pouze do pokladniček, například v obchodech či v lékárnách, nebo bezkontaktně. V loni zase nebyl kvůli vysoké nemocnosti k dispozici potřebný počet koledníků. A tak mnohde Tří králové vůbec nedorazili. Nyní byli ve většině domácností koledníci vítáni. Lidé většinou mají radost, když jsme přišli, často nás už vyhlížejí. Dobrovolníci museli během počítání peněz rozpečetit zhruba 400 pokladniček z celého Opavska. Lidé přispívali také do statických pokladniček, které byly na 20 místech v lékárnách či v obchodech. Vysypu si pokladničku, rozdělím si nejdřív ty papírové peníze a potom rozdělím drobné 50 koruny, zvlášť 20, 10 a i ty menší mince a pak to spočítám. Přestože vysoká míra inflace i zdražování mohly mít negativní vliv na výši vybraných peněz, nestalo se tak. Na Opavsku lidé do pokladniček vhodili více jak 2,7 milionů korun. To je nejvíce od začátku sbírky, tedy od roku 2000. Letos se nám podařilo vybrat větší částku než vlastně v tom roce před covidem, v roce 2020. Je to částka rekordní a tím pádem nám vlastně bohatě vystačí na všechny projekty, které jsme si z Tří králové sbírky naplánovali. Jsme tomu moc rádi. Přímo v Opavě pak koledníci vybrali více jak 760 tisíc korun. Peníze budou použité na zdravotnický materiál pro terénní ošetřovatelské služby, nové auto pro pečovatelky a na rekonstrukci chráněného pracoviště masérny. Rekapitulací letošní Tří králové sbírky Opavský expres končí. Další reportáže ze Slezské metropole vám televize Polar přinese v premiérovém vydání v sobotu odpoledne.